Já vás všichni vítám tady u nás v sále literárně-dramatického oboru. Jsem moc ráda, že jste přišli. Naše děti teda jsou nachystané, budeme jim hodně držet pěsti. Jsou i docela nervózní, abych vám na ně prozradila, protože ta pohádka nakonec vůbec není tak krátká a ty přesuny někdy zvládnou, kam mám odejít a kde se mám co nachystat. Když řekla, že to je největší problém, takže jim opravdu budeme držet pěsti. A kdyby se náhodou něco nepovedlo, říkám to tady, slyšíte děti, tak svět se nezboří, já budu radši koukat do scénáře, ať jste nervózní, ano? Takže začíná pohádka skupiny Po děsíci o slepičce Kropenaté. Užijte si to. Kikiriki! Pěkně břišata a zbíla.
Pěkně. Pěkně šišata a bílá sakra. Pěkně šišata a bílá a nikdy mě tak. Dobře. Tak je kolik jsou 3 vajíčka a 4 vajíčka? 3 vajíčka a 4 vajíčka jsou 7 vajíček. Výborně. Teď třeba vy. Z čeho se skládá vajíčko? Vajíčko se skládá z bílku, žloutku, z kořápky. A ta je úplně nahoře. Výborně. Třeba ty. Kolik jsme šli za ten vajíček? Já? Žádné. Jak to žádné? Co pak mi to ve škole nenaučili? Mě? Ne. No, paní učitelko. No, abyste věděli, já jsem mohl. Tak třeba ty. Kolik jsme šli za ten vajíček? Jak když se moc snažím a zatratím, tak snesu hned 2 vajíčka za den. To si opravdu moc šikovatý. A co je to? Au! A co je za tam poslavičkou? Au! To je prosím naše krve na to. Tak vyzkoušíme i hry. Krvenata! Co je? Máš tady návštěvu. Řekni mi, jaká mají být vajíčka? Lodičky, balonky, kostičky, čtverečky. Cože? Tak myslím. Řekni mi, kolik jsou? Kolik sneseš? Kolik sneseš za den vajíček? Žádné, proč bych to dělala? Já se mi zjistím. Tak třeba, aspoň mi zahrávej. Mňau, háv, kikiš, kýz. Zase mi. Kdy jsi stopnul zpátky do kouta? Pane Žeko, s těma ostatními jsem velice spokojená. Můžete jim rozdat vysvědčení. Eliška Dárkovka. Máš samé jedničky. Kubík Kopirálek. Také máš samé jedničky. Také máš samé jedničky. Natka Kokotka. Gratuluji, samé jedničky. Mirka Kohout. Překvapivě také samé jedničky. Dík. Eliška Slíková. Posledníka já slepčkám. Samozřejmě taky. No a co já? Nemám vysvědčení. Ty? Nic. Milé slepičky, maturita skončila. Za to, že jste byli tak šikovné, můžete jít na odměnu hrabat na smetičku. Hurá! Vidíš to, Martíša, tomu větičku! Česnekačku. Tak to já tady nebudu. Já uteču. Supidu, hop a skap, přes náves i přes potom. Nic mě tu už neláká, rychle pryč od se láká. Mňau, kam běžíš, pěpenata? Do světa, kočice, do světa. Představ si, chtějí ze mě
sladko na nohy. Česne, Miau, tak to já půjdu s tebou. Kocou už byl v zadní lodě, v přední lodě, a já ještě nikde. Tak pojď, půjdeme do světa spolu. Super, děkuji, hop a skok, přes náves i přes potok, nic nás tu už neláká, rychle pryč od sedláka. Thank you.
ale slyšet plný sklep myší. Co, řidičku, ty špatně slyšíš? Já myslela, že já špatně slyším. Stačí, že jsi přeslovený. Ach, ta hluchá bába. Neboj, nemusíš se pořád ptát. To víš, že tě máme moc ráda. Tak tebe si tady necháme, kočičko. Děkuji, dej mi nič. Děcko, míčko, ne kofol. A když já už nic jiného mi namakám. Milá kočičko, tebe si nemůžeme nechat. Ne, to došlo. Já vám už dám líko. Tak si vás necháme obě dvě, kozo. A co umíš ty, pejsku? Tak, já umím hlídat. Pávo, aspoň mi tě pohlídá. To jo, to je potřeba. Pejsku, dej mu kost. Tak, já teda nějakou víc muchám. Prosím, na kurník. Oh. Oh. Já
mám opuštěný, opuštěný, ano, víme. Promiňte, kolegové, stavu se do první zácpě. Co tady máme? Koho to tady máme? Ale nějakou slepici. My si vás přeskoušíme. Začněte zpívat. Šla jsem jednou... Víte, já bych ráda zpívala rusalku. Šla jsem jednou kolem rybníka a tak už vím, co ta role chce. Tak začněte už zpívat. Mňau, habu, kikiriki, mébe! Co to je? Sarámus! Tady nejsme v kurníku. Ven! To byla hrůza. Ano, ano, ano. Hrůza. Taková slepice! Ach jo, nikdo mě nechce. A já už mám takový hlad, že snad začnu šilhat. Vždyť já už šilhám, co teď? Už vím. Zajdu za slepičkou učitelkou, ať mě naučí něco pro praktický slepičí život. A budu se učit třeba dálkově nebo večerně. Cupy, dupy, hop a skup, přes náves i přes potok. Chci se učit velice jako správná slepice. Slepičko, učitelko, slepičko, učitelko, slepičko, učitelko, slepičko, učitelko. Kropenata, cože jsi na mě tak vzpomněla? A neměla bych radši rychat pryč? Víte, já bych se chtěla naučit to, snášet vajíčka. No to je od tebe hezké. Tak začínáme. Každá správná slepička snáší denně vajíčka. Každá správná slepička snáší denně vajíčka. Napřed žloutek, bílek kolem a vše obalí z kořápka. Napřed žloutek, bílek kolem, vše obalí z kořápka. A tak to jde do kolečka, než je vajec hromádka. A tak to jde do kolečka, než je vajec hromádka. No vidíš, že to umíš, a teď si za domácí úkol běž na turník zasnášet. Ano, děkuji, už běžím. A nezapomeň volat pak, kokokokokokodák. Budu volat asi tak, kokokokokokodák. Vajíčko, kukukukudák! Kdo to tady dělá takový rámus? A, kropenata, ty se zavrátila. Kukukukudák! Ukáž. Za odmě nebude jít hrabat za ostatními slepicemi. Děkuji, už běžím. Kokokokodák. Nakonec se i kropenata hodí.